V Don't Starve jsou houby vážně užitečné jídlo. Upečené zelené houby vám dají sanity a syrové modré houby zase životy. Dokonce ze všech čtyř houb ve hře si uděláte dort, který vám zvětší imunitu vůči uspání. Takže vás potvory na Lunar ostrově tak rychle neuspí. Navíc se houby dají použít jako vycpávky pro masové koule. Ale věděli jste, že si hobby můžete nafarmit poměrně snadno? Na to ve hře slouží Mushroom Planter, který se kraftí z různých hnojiv a living logů. Pokud do něj zasadíte houbu, vyrostou vám z ní čtyři houby další. Pokud zde ale místo houby zasadíte hobové spory, které se dají získat z hobových stromů v podzemí za pomocí síťky, získáte až 6 hub a k tomu máte i šanci, že spory dostanete z planteru zpátky. Tento planter se dá použít čtyřikrát a pak je nutno jej znova doplnit living logy, aby mohlo hobby produkovat znovu.